Tak dobrý den, přátelé. Já jsem krásně bílá, protože jsme v novém roce a my říkáme, že když začíná nový rok, takže se vlastně všechno děje znova. A abychom si dokázali představit, co vlastně znamená to naše energetické tělo, co je vlastně naše aura, jak fungujeme a taky proč vlastně tady na tom světě všichni máme tohleto naše energetické tělo, tak v tomhle roce budeme trošičku energetizovat sami sebe a zároveň se budeme propojovat. No a já tady mám Lucinku. Lucinka je nádherné médium. Je to už naše generace, která přišla už s jistým vysokofrekvenčním portálem. A ona už se napojí. A zároveň už nám může mnoho věcí taky, já bych řekla, země pro vás převést. Takže proto ji budeme tenhle rok mít tady se náma. Čas mě přehodí, abych nemluvila něco, co ještě není potřeba. Ale my se teďka už posuneme a řekneme si něco, co třeba vás opravdu zajímá. Tak, Lucinka má tady za úkol, nebo respektive jsme se takhle domluvili, že bude mi dávat otázky. Já nevím, jaké otázky mi dává. Tak já bych vás chtěla na začátek pozdravit. Nevím, jestli mám tykat nebo vykat. My se tykáme. Tykáme, dobře, takže si budeme taky tykat. A já bych chtěla říct, že vlastně mám tady takovou bílou mašli a my jsme takhle vlastně jako z aury už dneska propojené. A vlastně zjistila jsem to, až když jsem tady přišla, že už jsme se vlastně propojili dopředu. Aury, jak je to možné? Tak dobře, protože už můžeme mluvit i o tom našem vysokofrekvenčním těle, tak vám vysvětlím, že my nejsme jenom tahle hmota, která je na nějakém místě, která třeba dokáže se s někým bavit jenom z očí do očí, nebo mít tenhle poznávací smysl, ale my jsme rozšířený a máme takzvanou intuici. Mnoho lidí už si dovolí dneska i přijmout prostřednictvím vysokofrekvenčních pólí takovou schopnost, aby jsme se vzájemně napojili a abychom měli podobnou frekvenci, tak si i vracíme spolu vlastně tu sílu. A já vám ukazuju, že to jsou vlastně i energetická centra, která nám potom vzájemně mohou prostupovat a pomáhají nám. Určitě to znáte. Může se vám to stávat běžně v běžném životě, ale já jsem se chtěla na to podívat i z toho pohledu toho našeho aurického těla. Takže je to spíš takové napojení na vysokofrekvenční portál a my ho běžně můžeme ve svém životě mít takhle napojený, aniž bychom si to uvědomili. Takže je to tak, že vlastně mezi námi vzniklo nějaké pouto a my si přes to pouto můžeme třeba zasílat různé informace a načítat je třeba dopředu? Určitě. Není to dopředu. Ono to vypadá, že ten člověk potom, až se vrátí do toho našeho človíčka tady, takže je v čase a prostoru. Ale my právě, když vycházíme z toho našeho tělíčka, tak my už pomalinku opouštíme i tuhle realitu. A tahle realita je právě v tom čase a prostoru. Takže my tuhletu komunikaci máme už nad časem. A teprve ve chvíli, kdy my se zase vrátíme zpátky do toho človíčka, který má v logice, ano, toto je čas, tak si ho napojíme a řekneme, my jsme to věděli, my jsme se úplně intuitivně propojili. Takže není potřeba si říkat, že to je mimo čas, není to mimo čas, ale je to něco, jako kdybychom byli v tu chvíli v jiné dimenzi a pak se zase vrátili do té naší člověčí tady. Dá se to vnímat tak, že vlastně čas neexistuje? Čas existuje. Náš člověk, který tady existuje, tak je v čase. My jsme zvolili tuhletu jednu schopnost, nebo naši realitu. Někdo tomu řekne, že to je prostě existenční forma. A rozhodli jsme, že ten čas používáme. Pokud se ale dostaneme právě do těch vyšších polí, tak náš čas přestává fungovat. A dobře si vzpomeňme, když se někdy třeba úplně odpojíme
Třeba děláme něco, co nás absolutně pohltí. Nebo nás to nějak rozšíří. My to vidíme potom v tom africkém poli. Energie nás úplně nabojí a my jsme šťastní třeba. Tak čas přestane fungovat. No a v tu chvíli nemůžeme říct, že nefunguje pro všechny kolem nás. Ale existujeme v té vyšší dimenzi. Takže čas pro nás je určitě podstatný. A Lucínka chce asi něco napojit? Ještě něco? Takže já to jenom také shrnu. Když jsem teda jako ve hmotě, tak tam čas existuje. A když jsem vlastně jako napojena na třeba vyšší já, tak tam už vlastně jako čas vlastně jako neexistuje, nebo děje se to vlastně tady a teď. Je to tak? Existuje ve chvíli, kdy ty se vrátíš zpátky do toho svého človíčka, který je v hrubé hmotě. Protože hmota je i to jemné tělo. I to my ještě považujeme za jistou část hmoty. Ale když chceš opravdu už jít výš, tak už s tím časem nemůžeš počítat. On by tě omezoval. A to je to asi, co ty chceš slyšet, protože se tam pohybuješ běžně. A myslím, že mnoho z vás taky. Ale neumíme si to třeba tak dobře logicky odůvodnit. Takže takhle to je s tím časem. Auri, ještě mě napadá, když se také dívám na nás na tom videu, tak vlastně vidím, že mezi náma je velký věkový rozdíl. Nebo jako aspoň větší. Dobrá. A já bych řekla, že bych vlastně mohla být tvoje dcera. Ano, já mám dceru, který je... Tak. Jak vnímáš ten vlastně jako rozdíl mezi námi? Tak já navážu na tu otázku předtím, a to je ten čas. Nevnímám. Nevnímám, protože když my se potom už pravidelně napojujeme na ty vysokofrekvenční těla, tak ten náš tady fyzický čas nás trošičku přestane zajímat. A my se s ním tolik nestotožňujeme. Kdybych měla to staré tělo, tak bych dneska řekla, jo, to víš, v 51 letech, to už jsem taková starší raketa. No a teďka samozřejmě ty jsi mladá, pěkná holka, já jsem vypadala, když jsem byla mladá, jo. A takhle bych určitě mluvila, známe to všichni. Ale ve své podstatě, když opravdu už opustíte ten náš hrubý formát, tak už ten čas nehraje takovou roli. Takže jak já se cítím? No já se cítím tak, jak jsem. Jsem v přirozenosti, určitě lehčej, to 100%. Určitě nemám takové strachy, které třeba lidé mají, protože jsou navázaný na ten čas. A to je velmi důležitý. Možná, že by bylo dobrý se o tom víc zmínit. A to třeba právě v dnešní době, ve které se lidé hodně bojí. A nemohou se toho strachu zbavit. Není to jenom tím, že třeba sledujeme nějaké hrůzostrašné zprávy, nebo že se kolem nás pořád dějou nějaké tragédie, ale je to náš, my říkáme, vnitřní svět, který si ještě neumíme tímhle způsobem vyčistit. No a my, když čistíme tyhle ty svoje jemně hmotná těla, tak taky umíme pomáhat okolí. A to už je právě to, co jsme třeba už loni probírali a to, co mnoho z vás by rádo dělalo. Protože to je naše vnitřní napojení, náš kód, naše síla, kterou jsme si tady zvolili. No a my třeba se někdy budeme o tom bavit. Ale teď jsme se chtěli bavit akorát o tom, jak já se cítím v čase. A já když takhle mluvím, tak se cítím báječně. Já jsem hodně jako zaznamenala třeba u té starší generace, že mají strach vlastně vystupovat online nebo jako točit videa, fotit se. Ale třeba u tebe to nevnímám. Jak je to možné? No je to právě proto, že ta naše generace je zavřená v tom hrubém těle mnohem silněji než vy. A ten portál se otevíral postupně. A víte moc dobře, že jsme mluvili o různých milnících. Mluvili jsme o čase roku 2000, kdy to bylo daný i vlastně tím právě tisíciletím. Pak byl velmi důležitý rok 2012, což je třeba rok mého zrodu. A pak je taky tady třeba období, ve kterém se nacházíme teď.
No a každý ten časový portál si taky vyžádá nějaké, my bychom řekli, uvolnění. No ale jsou tady lidé, kteří si dlouhou dobu pamatovali. Paměť se ukládá. Je to jako kdybyste měli střípečky svého já a ty jste si nahňácali do svého prostoru a v tom prostoru potom byli. No a protože my jsme nevyrůstali, ani jsme sem třeba v mnoha případech nepřišli už jako média, tak máme ten uložený svět. No a tak logicky se nám do toho rychlofrekvenčního, protože to je opravdu fičák, moc nechce. Máme z něho strach, nebo mu nerozumíme, anebo vůbec celkově prostě se o tom nechceme ani bavit. No ale stejně nás to nemine, přátelé. Tak jako to neminulo mě a spousta mých přátel, kteří už dneska pochopili a zjistili, že vlastně to médium není žádný démon, ale že je to třeba taky náš pomocník. A že nám třeba taky pomáhá v mnoha, a teď pozor, v mnoha zdravotních věcech. Třeba to, že když si človíček hodně věcí ukládá, a vzpomeňme si třeba, kolik nehezkých nebo strachu jsme si uložili tímhle způsobem, tak kolik jich v sobě máme. No ale podívejte se na tyhle mladý. Oni se s tím vůbec nemažou. Teď oni prostě to vyhodějí ven a mezi sebou mají rovno. Oni tam nemají ty strachy, oni tam nemají ty negace, ty odpory. Oni je prostě vyfouknou skrz médium a jsou s tím naprosto happy. Tak to se říká happy? Jo, říká, ale já bych tomu dodala, že taky občas jako mám strach třeba natočit nějaké video, ale mám tu kuraž jako do toho jít i vlastně přes ten strach. Takže jasně. A my, když jsme byli vlastně v tvém věku, tak jsme samozřejmě neměli tu možnost, což je logicky, že nic takového neexistovalo, tak jsme neměli možnost. Zase jsme měli kuráž na něco jiného. Ale to médium skutečně dneska je opravdu důležitý. A pozor, dobrý je asi to, co jsem i jako teďka řekla, protože zase na druhou stranu, jo, přátelé, aby jsme neřekli jenom to, že ti mladí jsou prostě úžasní, skvělí a že to všechno umí. I to, že my jsme žili v jiné realitě a neměli jsme tyhle média, tak je teďka pro tuhletu generaci hrozně důležitý. A je to důležitý, protože my je svým způsobem ukotvujeme. Aby neulítli s těma rychlýma frekvencema, což vy můžete vidět, že mnoho dneska mladých lidí je tak trošku úplně mimo, tak my jim dáváme tu kotvu. A je důležitá. Je to takový cyklus života. Takže není to jenom tak, že my bychom měli dělat to, co dělají vlastně třeba tahle generace, ale generace Lucinky se zase může učit od nás být, říkáme, tady. A to je podstatné, aby jsme věděli. Auri, mě velmi zajímá tvoje zkušenost s klinickou smrtí. Já vím, že jsi, myslím, prošla ve 3 letech klinickou smrtí. A dokážeš vlastně jako popsat ten zážitek, co se tam dělo? Absolutně. Nevím, jestli to byla úplně klinická smrt, protože já nevím, co znamená v podstatě klinická smrt. Klinickou smrt diagnostikují lékaři, že jo? Protože řeknou, teď je klinická smrt. Já jsem nebyla u lékaře, já jsem byla v moři pod vodou. Ale řekla bych, že to asi bylo tak. Pamatuju si, což je právě ta obrovská přítomnost, která přichází při každé smrti. A smrt není zlá. Smrt je krásná. A já vám řeknu, jako dítě se necítíte v tu chvíli jako dítě. Vy jste absolutní existence. A už nevíte, jestli jste malé robátko, nebo jestli vám je 90 let. Ta existence se v tu chvíli natolik rozšíří, že se vám začnou dít různé děje. A ty děje znamenají, že vy si dokážete taky přijmout svůj, my bychom řekli ve starém světě osud. Dneska už osud nepoužíváme. My říkáme, že my si přijmeme své zrození a v něm potom žijeme. Takže já už tenkrát jsem si přijala, co se bude dít v tom našem těličku. Až do konce mého já tady. A co si pamatuju, je to, že mě bylo báječně. Najednou jsem viděla vodní svět
A ten vodní svět byl úplně jiný, než do té doby jsem byla schopná pochopit jako 3leté děcko. A pod vodou se dělo mnoho nádherných věcí. Taky mě došlo, že se vůbec nebojím. A že, když se začnu bát, tak se začnu dusit. A tak jsem to přestala dělat. A upřímně řečeno, v podstatě my ještě dneska neznáme, že je možný si zastavit i tep. A že můžeme existovat v jiné formě, kdybychom řekli, že se dostaneme do jiného portálu, jiného energetického těla. A v něm, jak bychom řekli, jako inkubovat. Až do doby, než se někdo jako objeví, jak se objevilo, samozřejmě moji rodiče mě vytáhli z té vody a oživovali mě. Tak v té době já jsem vlastně ale byla ještě pořád v tom tunelu, ve kterém asi mnoho lidí potom jako je, když mluví o té klinické smrti. No a ten tunel, to je všecko, co jste. To je veškeré vaše já. A je to vlastně právě ten nazbíraný, jak jsme mluvili o tom našem vlastně světelném těle. Protože to je světlo. Tak to jsme my. A mnoho lidí se dneska jako bojí, nebo se i blokuje. Je to i blok. Aby se náhodou nedostali ani na kousíček k tomu tunelu. A raději budou sedět v tom svém malinkatém já a budou tam čekat, až teda jako to opravdu jako přijde. A že do té doby teda jako tady to jako přežijí. No to je přece taková pitomina. Jo, to je blbost. A právě proto já ten život žiju hodně naplno. Žiju ho asi mnohem intenzivněji než mnoho mých vlastně přátel nebo mnoho mých vrstevníků. A neumím se tak divně hloupě bát. Já už jsem to prostě prostoupila a vrátila jsem se z toho tunelu zpátky. A není potřeba se prostě bát, přátelé. Je to fajn. Takže se vlastně dostala k nějakému tunelu a často se popisuje, že vlastně na konci toho tunelu vidí nějaké světlo. Měla jsi to takhle taky? Já jsem to světlo. Není na konci tunelu. Kdyby bylo na konci tunelu, tak jsem ve 3D světě. Pozor na to. Já už jsem se zrodila v 5D. A neumím říct, jestli je na konci světlo, protože to je ta dualita. A já pořád jdu v té lince. Jdu v tom prostě od A do B, od narození do smrti. To neumím. My už jsme absolutní a absolutně se i vnímáme, takže už jsem se stala tím světlem. Tedy já jsem se znova zrodila. No, což se vlastně fyzicky stalo, když mě teda jako ten táta vytáhl a nějak mě tam asi prožil znova ten svůj strach, který si potřebovala. A pochopil, že se prostě narodilo to dítě asi znova, protože se asi hodně ty moji rodiče oklepali. Takže od té doby mám já takové trošičku jiné vnímání. Možná to je to světlo. Jak se to potom projevovalo třeba ve škole? Ty jsi teď vlastně popsala, že se ti rozšířilo vědomí. A jak s tím potom vlastně můžeš fungovat ve jako škole, která je vlastně která je pod systémem a ten vlastně neumožňuje s tím nějak jako pracovat? Blbě. Blbě, ale zároveň fajn. Ono totiž nejde o to, co se učíme. Ono jde o to, co já si v sobě přijmu. A já vím, že to dneska zní jako ještě takovej, jako takovej jenom proslov. Ale ve své podstatě my i takhle budeme v budoucnu fungovat. Není potřeba se všecko naučit. To už dneska všichni říkáme. My jsme žádní automati, na to máme už dneska umělou inteligenci. Ale je dobré se umět přijmout. Takže mě vždycky bavilo to, co mě bavilo. Dělala jsem to, co jsem chtěla dělat. A to, co mě absolutně nešlo, třeba matematika, upřímně mě nikdy nešla, tak jsem vlastně nechávala tak jako plout. A teď poslouchejte, co se dělo. Vždycky, když jsme měli mít nějakou písemku, a já jsem věděla, že jsem úplně dutá,
že vůbec nechápu, co ta matematika, jako, co ty čísla po mně tam jako dělají, co já nejsem číslo, protože ve své podstatě to dítě se stane absolutním vším. Takže jednou je paní učitelkou, jednou je pejskem, po druhé, po třetí, po páté je prostě něčím. A někdy je třeba taky tou učebnicí. Takže se dokáže nakódovat i do toho portálu těch informací. Ale je tak vysoko, že tenhle svět to ještě neumí vrátit zpátky a říct si, aha, no tak ty jsi vlastně genius. Naopak, můžu být úplně blbá. No ale mně se dělo něco jiného. Já jsem si krásně dokázala napojit kamaráda, který byl fakt hlava a uměl tu matematiku dobře. A mně stačí, když si takhle sednu. Já neopisuju, ale takže prostě takhle já jsem třeba jako vystudovala matematiku. Takže vlastně jste si předávali myšlenky Tak. a ty jsi je viděla nebo vnímala a vlastně ti přicházely informace od toho spolužáka. Tak já jsem viděla, jak mám ten příklad vypočítat. Jo, přestože jsem nebyla schopná sama ho prostě dát do toho vzorce, protože mám to rozšířený vědomí, takže já kromě toho vidím ještě dalších milion vzorců. A všechny ty vzorce mají nějaký význam a neumím je vlastně jako ucelit se do toho jednoho vzorce. No ale když tam mám právě někoho, kdo je, bychom řekli v tom hrubém těle, kdo nemá tuhle zkušenost toho rozšířeného vědomí, tak si vlastně z něho trošičku tak jako půjčím tu jeho v tu chvíli naučenost. Protože ten můj kamarád se poctivě učil a tak já jsem si pomohla. Takže to je třeba taková moje škola. Takže ty jsi nám vlastně teďka řekla o mimosmyslových schopnostech, že je možné stahovat informace od někoho jiného a třeba využít to ve škole při psaní písemky. Existují ještě třeba nějaké jiné mimosmyslové schopnosti, které se dají takto jako využít v praktickém životě? Tisíce miliony mimosmyslových schopností, které máme. Zároveň se učíme o soucitnosti. Jako děcko jsem samozřejmě měla trošku jiné vědomí. A jediný, o co mě šlo, bylo, abych nedostala kvůli z té matematiky. Že jo? Ale dneska třeba to mimosmyslové vnímání my používáme pro rozšíření humanity. My nacítíme třeba i prostory. Víme, že jsou určitá místa, kde je hodně temno. A protože už máme ty portály z vrchu a protože se fakt nebojíme, tak my tam trošičku jako jdeme. A v tu chvíli si pomáháme. Ono to vypadá jako, že ne, ale je to normální. Jak rozsvítit? Jak udělat tady lépe? Jak je to možné, že ti lidé se chovají tak krutě? Proč se to děje? Je možné nám teď rozšířit tady jiné síly, jinou formu? A tohle všechno vám prochází tím vaším mimosmyslovým spojením. A vy, aniž byste si to nějak jako regulovali nebo nějak se k tomu jako stavěli, tak ono se to skrz vás děje. Tohle není, přátelé, něco, co vy můžete svým chtěním ovlivňovat. Ono to prostě je. Takže určitě humanita. Určitě se dá mimosmyslově pomáhat lidem, kteří jsou, bychom řekli tak trošku geneticky zatočený. Já nechci říkat, že jsou degenerovaný. Krásně mluvíme s autizmy. Jde nám to perfektně. Umíme komunikovat se zvířaty. Máme rádi víly. A dost často si taky můžeme popovídat s našimi budoucími, my říkáme, mimozemšťany. No, je to možné, prostě všechno jde. A protože se nebojíme, tak se tam netvoří ty takový zlý vibrace, který vás potom vrátí zpátky dolů do toho těla a řeknou, a tady se zavři, to není pravda, to je blbost, ježišmarja, na co to myslíš, to je taková hovadina a tak podobně. Vlastně potom vlastně v tom hrubém těle většinou my končíme. Což je škoda. Tak teď mi vypadla myšlenka. Taky nepojď.
Auri, ty jsi vyjmenovala nějaké mimosmyslové schopnosti a mě ještě napadlo, jak je to třeba s tím, když někdo chce dítě. Je možné s ním třeba komunikovat nějak dopředu a třeba zjistit, jak se chce jmenovat, nebo jo, dá se s ním třeba nějak propojit, i když to dítě ještě není fyzicky v těle? Dá i nedá. A mnoho lidí se chce a to chtění je ale ještě pořád taková ta základní naše schopnost a to je přežít. V tom přežití my se spíš zajímáme o náš, my bychom řekli jako odklonek, něčeho, co se k nám zase vrací a co je v nás. A my říkáme, že to je právě ta schopnost, kterou mají teď řeknu slovo, primitivní lidé. Je to něco, kdy my vůbec nechceme vlastně tomu človíčku dát jeho svobodu nebo jeho existenci jako takovou, ale jediný, o co nám jde, abychom teda měli to dítě. A že za něj třeba budeme brát nějaké poplatky. A nebo že to dítě na nás bude pracovat. Jo? Když se podívám třeba ještě do nějakých fakt nerozvinutých zemí. Takže v tomhle případě to fakt nejde. Ale můžeme, a teďka budu mluvit třeba i pro někoho z vás, my se můžeme na takového človíčka, protože my musíme začít u sebe, připravit. A je to nádherná cesta. Je to cesta takového přijetí sebe sama v mnoha směrech. A je to taky cesta třeba chviličku si počkat. A být sám pro sebe dobrý. Nechtít být někým jiným, ale umět se mít rád. A ještě jedna věc, mít partnera, kterého mám a teď propojenýho minimálně od 3. čakry nahoru. Ve chvíli, kdy se kontaktujeme v této podobě, tak my napojujeme své vysokofrekvenční pole a v tu chvíli nahoře už se vytváří zdroj, ze kterého my bychom pak řekli, přichází čistá duše. V té čisté duši už potom my všichni prosperujeme. Všichni. Protože my jsme si zvolili sebe v tom prostředí a napojili jsme ho na náš čistý vlastně svět. Pokud my dokážeme tohle, a my říkáme taky, že to je opravdu takové vysokofrekvenční milování potom, že to není jenom za účelem splodit dítě, nebo protože zrovna nemáme co dělat a dole nás to svrbí, tak je to úplně jiný svět. My budeme tyhle děti sem posílat a budeme vás nutit, abyste se takhle změnili. Nebude to jinak. Abychom mohli pomáhat, abychom zemi zase trošku vyměnili, tak bude nutné mít v tomhletom jasno. A vůbec vás to nebude překvapovat, že přestanete pít alkohol, že se nebudete chtít hádat s tím partnerem, že už vůbec nebudete mít chuť na maso, ani nebudete nadávat a už vůbec nebudete chtít někomu něco dávat nebo něco brát. Prostě budete úplně jinak komunikovat jeden mezi druhým. A pak vás čeká anděl. A to už je opravdu vejzrot. Takže když pak chcete, aby vám přišlo jméno, tak to jméno už víte. Vy ho jste to jméno. Ne, že někdo někde vám řekne o jménu, nebo že si v noci vymyslíte, protože podvědomě jste se předtím dívali na Esmeraldu a zjistíte, že vlastně nejkrásnější jméno na světě je Esmeralda. Ale vy se stanete tím jménem. A co je krásný je, že vy to napojíte jeden k druhému a v tu chvíli vy se absolutně shodnete. Nebude to tak, že žena si vymyslí jedno jméno a muž se teda na to nebude tvářit a pak to bude zase naopak a takhle se budou 3/4 roku dohadovat. A pozor, ani to, že se budete dohadovat, nepůjde, protože žena bude mít ten zdroj v sobě a bude pomalu vytvářet nový energie. A to je velmi podstatné, co se bude dít. Takže tak. Ty jsi to tak prostě nádherně popsala, že jsem úplně poslouchala s takovým úžasem a vlastně se mi to vůbec nechce ukončovat. Ale my to přesto uděláme.
abychom měli zase co říkat příští měsíc. A abychom si zase třeba pověděli něco nového, něco, co přijde. A taky třeba to, že někomu to může opravdu pomoct. Že se trošičku zarazí, že se mu udělá fajn a že nám třeba bude trošičku i nápomocný. Takže my budeme rádi, když nám pošlete nějaký třeba odezvy. Co to s váma dělá, jestli se chcete na něco ještě zeptat, a nebo jestli chcete nějakou speciální otázku, kterou bychom potom mohli příští měsíc třeba spolu si říct. Tak jo, já děkuji Lucince. A krásně se mě proudilo s ní. Je to úžasný. A děkuji i vám, že máte tu pozornost vůči sobě. A taky si pamatujte, že vždycky jsme přítomní. S láskou k vám. Ahoj. A Lucie.